Takže čus lidi, víte vás u mého dalšího videa, dneska to bude zase let's play. Já si to takhle položím. Ale není to let's play, je to spíš gameplay, to trochu slumím. Je to gameplay na hru Shadow of God Dead Zone. Takže půjdeme rovnou k věci. Jo, takže dáme si deathmatch. Jo, dáme si na chvilku deathmatch, tak asi na pár minut, tak asi nevím. Tak asi na 12 minut. Jinak dneska už se šlo do školy, teda už je škola. Takže opravdu škoda, mohlo být ještě další ten prázdniny, jak to rychle uteklo, ale nebudu za stolik natáčet díky tomu. A to snad přežijete. Tady hned tak prvního jsme zabili. Ani nevím, koliká ty jsou zatím. A to je jedno, jdem dál. Jo, to asi dáme si jenom, nevím, jedno kolo, možná dvě. Ježiš, tam byl. Yes, zabil jsem ho. Další týpek mrtvý. Jdem na to. Kurňa! No tak to teda ne. Tak to teda ne. Jdem na to. Jež můžete vidět, že zase můžu mluvit, že natáčím s jedným to mikrofonem, tamto a druhé to. Tak, zabili jsme ho hezky. Máme si Big Boy. Jestli tady se kleba, nevím. Kurně, do toho po mně hodil ten granát. Jdem dál. Takže jdem dál. Ty jo, takže tady musíme s tadyma. Kurňa. Zatím jsem ještě jedno. Už jsem zase zebřel, takže já už to celkem umím taky hrát. Už jsem se to konečně naučil. Dobře hrát a vidím se, jak jsou první. Jsme první lidi. Zatím. Kurňa, jim tam hodil granát. Si dědu, proč mi tady hazíš granáty? Zase ti tady, taky hodíš granát. Háj, můj granát ho zabila, jeho ne. Já jsem zabil z granátu to týka, ale ne. Po mně taky hodil granát. Kurňa, někdo. A ještě jsem dostal za headshot. Já jsem pořád první, jo. Kurňa, zase mě někdo zabil, no tak to teda ne. Třeba nebudu druhý. Já pořád první. Dobře. Jdem dál. Nemůžu utíkat, což je škoda, protože jsem si to špatně to. Jsem si koupil něco jiného, nějakou obranu proti tomu. Já nevím, proč jsem to tak udělal, ale je to prostě tak. Yes, zabil jsem ho. On se ani do mě, a ještě se dal headshota, jo mu. Co ani neviděl, že bych mu dával headshota. Jdem. Tady ta hra je na obchod play zdarma, to už jsem určitě někde říkal, nevím přesně. Jo, já mám jinak i lékárničku, ta stojí tak 2000 korun a můžete ho používat pořádně, když se vám prostě nemine, jo. Můžete ho použít kdykoliv, jak chcete. Jo. Jdem dolů, protože vím, že tady vždycky na schodách někdo stál. Nebo tady dole je prostě určitě nějaký týpek. A tam je nahoře, tam mu tam hodím granát. Takže jdem na to. Doufám, že nejsou aspoň poslední.
Rezebil jsem ho, jej. Kurňa fix. Kolika ty jsou? Druhý, to si játe prdel. Ne, nechci být druhý. Chci být první, prosím. Škoda, že tady nemůžu utíkat. Který debil to udělal, já jsem ho chtěl zabít. Ty nebudeš mi to zabije tady. Kurňa. Já to se můžu vysrat, já jsem normálně zase druhý. Já jsem byl první, já jsem zase druhý, no tak to teda fuj. Nemůžu ani utíkat. Jasně, to už zůstanu pořád druhý. Takže na prd jako opravovat. Aha, tam je nějaký týpek, ho nemůžu zabít. Nemůžu utekl. Ne, budu druhý nebo třetí, nevím. Jsi druhý, no, což je škoda. Zase to hezky na první a to mám zase na druhým. Protože tam hodně jsem nezabíjel, tak si dáme ještě jedno kolečko a pak to končím. Deathmatch. Nebo tým, no, spíš asi ten tým dáme. Ten tým opravdu na prdale, která není na prdale. Mohl být i... Dobře, hodně jsou tam týpku, kteří to ani prostě neumí hrát a prostě. No, 7 minut natáčíme. Ale se to zase načte. Ale ještě chvilku do... To jsou druhý, jo. Aspoň, aspoň něco. Kasino. Můžeme. Můžeme. To se jsme prohráli, no jasně. Takže si tohle děláme equip, který místo toho si dáme té chodící boty, dáme rychlé boty, dáme si deathmatch, teda ne deathmatch, ale team. No, já to zase načte. Já už to je. No, aspoň, že si nemusím tak spawnovat pomalu. Počkej, já hraju za červený, ale já že za modrý. Teda já že za červený, já že hraju za modrý, ale hraju za červený tým. Jo, vidíte, už můžu sprintovat, už mám ty boty. Dobré, už nemám. To. To, co jsem právě, že nechtěl dát ani. Jo. Jinak je to vyrovnané, můžete vidět. Jo, a teď můžeme na to šlápnout a budeme tady naše vlajka, ne? Šlápně to. Nemá náboje, kurně, on nemá náboje. Pojď sem, škoda, já nemám náboje, to je škoda, bych to dělal, ale bohužel nemá, kurně. Co se stalo? Nechcu. Kurňa, lagy. Kurňa, o mě zabil. To se tam něco laglo. Takže to chtělo něco stáhnout. Nesnáš, ale bohužel musí být připojený Wi-Fi, jinak ta hra nepůjde, to je online, prostě to multiplayer jenom. Tady máte jenom multiplayer, jinak že tady Shadow Gun existuje i bez multiplayeru a ten stojí peníze na obchod play, teda ten je zdarma právě, že? Jsou dvě verze a to je multiplayer. Ten multiplayer je lepší. No tady nemůžu vědět značknout to, abych by tady byli to. Protože není, protože nejde, ale... Tak hodíme u ten granát, tak si mu daří. No, oni jsme se netrpili. A tam je týpek. Kurňa. Prohráváme, máme méně bodů.
za 2 minuty už to končí, protože opravdu zase nemůžu natáčet víc než 15 minut, protože mě opravdu mrzí, že ten YouTube zasraný, nemám ho rád. Proč? Proč toto tím? Jo, už tady je, ne pořád. Tak, tady střílí, to jsou já, to volně stříš. A dám si tam lékárničku, no to nevadí. Teď bylo málo životu, to určitě zachrání. Mě to trochu nezabilo. Kurňák.